přátelé, právě jsme v Queer klubu a vidíte hlavního majitele, který to všechno organizoval. Je tady krásně, je na sračky a v pozadí má druhýho majitele, který je manažer a je tady krásně. Určitě naštěste Queer klub, žije to tady, tady je třetí manažer. Ale už jsem zapadl. A samozřejmě majitel klubu je velmi sexy. A to už si takhle už kvůli tomu se musíte... To nedělej. Na to se myslím. Jo, a to byla taková malá hubička. Ano, vážení. To nic, že tohle je opravdu můj bonus plzeňskej. Ano. Sešna Julie Landis ještě dneska jede, má další jednání, bude jednat o další... A do mikrofonu. Bude jednat o termínu. Přímě řečeno, Sešna Julie, tvá aspoň ještě konturku na rtech, vy máte hovno, ty. No. Vám, a to musíš povědět. Ne, vám to už slízali, jen se otočte na sebe. To už jo, ne, jo, teďka to už vypínám. Prostě vlastná jevka, no, tak nenaděláte s tím. A to je náš milý Koloušek. A jsem rovný. A jsem rovný.